Přátelé, já vás vítám u dnešního tréninkového videa. Dnes pojedeme nohy a pojedeme takovým zvláštním způsobem. Určitě jste to takhle neskoušeli, takže to můžete zkusit. Pojedeme nejlépe 100x100, takže dřep, 100 váhu, 100 opakování, 10 sérií vlastně po 10. A vždycky k tomu přidáme druhý cvik, 5 sérií vlastně v supersetu k tomu zákopy. Já je dávám jako první, ale můžete si to klidně vystřídat. A pak dalších těch zbylých 5 sérií dáte předkop. Je to fakt takhle jednoduchý, nebo zní to jednoduše, ale ono to jednoduchý nebude, protože všechno pojedeme vlastně super serce a pojedeme, ať to odsejpá. Dáme zahřívací, doufám, že jste se zahřáli, já už mám po zahřátí, dal jsem si mobilitu, všechno, takže vy to dejte taky. A jdeme se do toho pustit, postupně si budeme vždycky něco k tomu říkat. Jdeme na to. Já mám na ose naloženo. Mám tam cca 100 kg, samozřejmě je to jedno, kolik tam budete mít vy. Hlavně, abyste dali 10 sérií po 10 opakováních, aby nám to dělalo vlastně tu stovku hezkou. Pojedeme prvních 5 sérií v supersetu se zakopáváním, taky 10. Takže 10x dřep, přesuneme se na stroj na zakopávání a zase 10. Uděláme teď těch prvních 5 sérií v supersetu a pak si zase povíme.
Takže máme 50 opakování na dřep v super sérii s 50 opakováním na zákop. Teď nás čeká ta druhá část. Stále se nehneme tady od toho dřepu, pojedeme zase 50 opakování dřep, takže 5 sérií po 10. A tentokrát super sérii s předkopem na předky. No, je to čím dál tím těžší, ale jdeme to odzvedat. Moji virtuální přátelé, máme u konce. Já se omlouvám, že jsem toho dneska moc nenamluvil, ale měl jsem toho plný brýle a ono ani nebylo co k dřepu si něco vysvětlovat, k zákopům, k předkopům. On je to opravdu lehký trénink. K tomu se dá ještě dát lítka, ale na to opravdu už nemám sílu a těm mým lítkám už stejně nic nepomůže. Takže máme 100 opakování vlastně na dřep, 50 zákop, 50 předkop. Mám to až. A konec jsme už trošku zkrátili pro vás, aby to nebylo furt to samý dokola, aby to nebylo dlouhý. Tady je hlavní, abyste si to vyzkoušeli i vy, trošku pozměnili ten svůj trénink, vyzkoušejte to, dejte vědět, jestli vás to bavilo, dejte odběr, like a příští trénink se na vás budu těšit. Ahoj.